Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Nejen chlebem je člověk živ, a proto dnes se budeme věnovat duchovní stránce. A dnes také vítáme naše milé hosty, biskupy byzantského katolického patriarchátu, biskupa Timoteje a biskupa Metoděje, a samozřejmě, že vedle mě sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer. Takže dobrý večer, pánové. Dobrý večer, pánové biskupové, dobrý večer, vážení posluchači. Jsme tady pro vás. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Pánové, mě zarazilo, se Soňou jsme před časem v podstatě s hrůzou si četli materiály a viděli jsme i videa o tom, že se tou islámskou zločineckou organizací Boko Haram v podstatě programově intenzivně vyvražďují křesťané v Africe. Došlo to tak daleko, že už je tam vyvražděno několik vesnic, těch počet těch obětí se odhaduje na 40 tisíc. A já jsem viděl dokonce videa, jak tam tyhle ty ozbrojenci islámští z Boko Haram vtrhli do té jedné vesnice a postříleli tam všechny muže a ty ostatní polili nějakým napalmem nebo nějakou, ty a normálně zaživa je spálili. A takže těch vyvražďovaných, systematicky vyvražďovaných křesťanů v té Africe, ale ono to je i v tom Blízkém východě, tak tam je hrozně moc. A já jsem neslyšel jediné slovo z Vatikánu, od Bergolia, anebo od jiných kardinálů, kteří by protestovali proti systematickému vyvražďování křesťanů. Tak my jsme z toho byli, víš, Soňo, docela špatní, protože my tvrdíme jednu věc, že Evropa je tím novým světovým řádem je naplánovaná islamizovat násilím, vraždami, a toto už se děje v té Africe, že se islamizuje delší dobu. A tak Vatikán, Bergoglio, ani slovo. Pánové, co byste nám k tomu mohli říct? Možná, pokud by se mohl začít takhle na křesťana vo svojom životě hluboko ráta s tým, že kvůli jménu Ježíša Krista bude prenasledovaný. A slova apoštola Pavla jsou velmi jasné. Veď všetci, čo chcú žiť nábožně v Kristovi Ježíšovi, budú prenasledovaní. Ježíš bol prenasledovaný už vo svojich časoch. A to židovskou hierarchiou, veľkňazmi, ktorí strhli za sebou ľud a ukrižovali Krista. Ale po nich, prakticky, keď už Kristus zomrel a vstal z mŕtvych, sa strhlo prenasledovanie a prvý mučeník svätý Štefán je toho dôkazom. A vlastne odtedy máme až po dnešné dni podľa rôznych štatistík okolo 70 miliónov mučeníkov za celú históriu kresťanstva. To znamená za posledných 2000 rokov. V poslednom storočí, v tom 20. zomrelo okolo 45 miliónov kresťanov. Prečo to hovorím? Chcem len zdôrazniť jednu vec, že práve svedectvo týchto kresťanov je vzorom pre nás všetkých, obzvlášť tu v Európe. Oni trpia preto, že vyznávajú neochvejne, chrabro a mužne meno Ježíša Krista. Vyznávajú to, že On je Bohom. Prečo teda Vatikán mlčí, hoci základným poslaním kresťana je vyznávať, že Ježíš Kristus je Bohom a okrem Neho iného nie? To je to, čo sme si už mnohokrát hovorili, že katolická cirkev zo svojho vnútra bola infiltrovaná slobodomurármi. A tie najvyššie miesta vo Vatikáne sú obsadené práve týmito ľuďmi, ktorí nemajú žiaden záujem na šírení kresťanstva. Nemajú žiaden záujem na tom, aby boli obhajovaní kresťania vo svete, kdekoľvek by boli prenasledovaní. A z toho dôvodu, že títo ľudia už slúžia inému pánovi, nie Ježišovi Kristovi, dochádza k tomu, že Bergoglio nemieni nejakým spôsobom chrániť týchto kresťanov. On alibisticky niečo povie. Ale keď sa to vezme v globále,
jeho vyjadrení a jeho konaní, je jasné, kam to smeruje. Keď bol v Abu Dhabi, tak podpísal dokument o všeobecnom bratstve a priateľstve medzi národmi a v tomto dokumente on degradoval Ježiša Krista, ktorého kresťania vyznávajú, a tvrdil, že Božím zámerom bolo, aby existovali všetky náboženstva. Čo je totálna hlúposť. Ako to je pre kresťana, pokiaľ niekto niečo takéto tvrdí, tak to je znakom odpadlíctva. A keďže Bergoglio má tohoto ducha a on kresťanom nie je, on nevyznáva vieru v jediného Boha a on mu nepatrí, je pochopiteľné, že nikdy nebude hájiť bratov kresťanov, ktorí zomierajú v Nigérii, ale aj v iných krajinách sveta. A určite k tomu chce dodať vlastne niečo biskup Metodej. Možná bych chtěl povědět pro ty, kteří teda nás viní z toho, že si to všechno vymyšlíme, že ta církevní hierarchie zradila, že, jak to pěkně vyjádřil biskup Timotej, že je infiltrována svobodnými zednáři a že prakticky přijela úplně jiný program, než je program Evangelia, že přijali vlastně program satanizace nejen církve celého světa, tak vlastně to je to jedno z těch důkazů, protože fakty těch pronásledování a mučenické smrti těch křesťanů jsou evidentní. A to, že můžeme povědět, ten, kdo je na stolci svatého Petra, mlčí, anebo dokonce to popírá, říká, že to jsou nějaké etnické problémy a vůbec se k tomu nevyjadřuje, nechrání, nekřičí na poplach, aby tak to je svědectví pro všechny ty, aby se jim otevřeli oči, že Bergoglio je opravdu jeden z antikristů. Je ten, který nenávidí Krista. A vemte si, že on chrání migranty, podporuje je, třeba takový příklad Salvinimu, bývalému ministrovi, zakázal, aby mu podali svaté přijímání, protože on prý nemilosrdný na migranty a ve skutečnosti na okupanty, kteří tu přišli islámské, tak to on se zastává tady těchto prakticky islámských vojáků, kteří tam jdou, ale když tyto islamisté zabíjejí křesťany, tak to pokrytecky mlčí, vůbec kryje. A tu je důkaz pro ty, kteří ještě pořád jsou nějak v takové jakby lži, aby se jim otevřeli oči. Já bych tomu... Samozřejmě to je za posledních těch právě 5 let se to pronásledování křesťanů velmi, velmi jako zintenzivňuje a tisíce umírají za Krista. Chtěl bych jenom snad dodat, že mučednická smrt a také potom panenství kvůli Kristu, dobrovolné zřeknutí se toho, že se člověk neožení a bude sloužit Kristu a daleko víc ještě mučednická smrt pro Krista je největším důkazem toho, že Bůh je. Člověk není schopen ze své přirozenosti odevzdat život jen tak. Musí mít v sobě, každý chce si zachránit život a bojí se bolesti. A tady vidíme, že i děti, a které vědomě jdou na smrt, muži, ženy, mládež, ale i děti, které vědomě jdou na smrt, protože ví, že on je a že prostě za to dostanou věčný život v nebi. A nezříkají se, oni si Krista, oni mohou si zachránit život, kdyby se zřekli Krista. A oni to nedělají. A to je důkaz toho, že on je a že on je pravý Bůh a jediný. A dává jim sílu, která je nadpřirozená, která přemáhá vlastně tu lidskou slabost a strach, že i malé děti vítězí nad těmito zločinci a mučiteli. A to je na zahambení všech kardinálů, biskupů a především Bergoglia. Ano, důkaz o tom, jak jste říkali,
nebo vy, pane biskupe Metoději, že Bergoglio prohlásil, že jsou to jako nějaké etnické šarvátky nebo čistky, tak lže. A ten důkaz tam byl, protože ty vesnice, které jsou plně islamizované, tak Boko Haram samozřejmě nechává na pokoji, to jsou jejich bratři islámští, ale soustředují se právě na ty vesnice těch lidí, kteří odmítli konvertovat na islám. A proto se k ním chovají právě takhle krutě s tím, že nějaký ten jejich velitel, toho Boko Haram, prohlásil, že ohromná, velice lidnatá Nigérie bude stoprocentně islamizovaná a dokud nebude a budou tam jediná vesnice křesťanská, takže oni nepřestanou v tom v podstatě vyvražďování těch křesťanů. Tak to je důkaz, že Bergoglio opravdu vědomě lže. Já bych řekla, že je skutečně velice smutné, že křesťané v Africe, a zvláště pak v té střední Africe, nemají vůbec žádné zastání u toho nejvyššího stolce. Vždyť vemme si, že západní vlády, bývalý koloniální mocnosti, si stále hájí svoje ekonomické zájmy tady v těch zemích a kdyby Bergoglio byl skutečným křesťanem, tak by apeloval právě na představitele tady těch vlád, aby nějakým způsobem chránili křesťany, ale tady není vůbec žádný zájem. Tady opravdu ti lidé jsou vydáni na pospas těmto hnusným barbarům, teroristům, kteří používají tak šílené praktiky na likvidování jak dospělých dětí, všech tam. Ono, nemají tito lidé v té Africe, a to je to nejhorší, zastání nejen u hlavy katolické církve, která se prohlašuje za hlavu katolické církve, ale ani v mezinárodních organizacích. Já jsem neslyšel jediné slovo z úst Evropské unie, představitelů Evropské unie, neslyšel jsem jediné slovo na obranu křesťanů v té Africe, především v Nigérii, ale ono to není jenom v Nigérii. Ze strany OSN tady do Mali, kde mají Francouzi velké finanční zájmy, protože kontrolují těžbu uranu, tak tam OSN vyslalo ty své mírové jednotky, ty známé modré přilby. No tak však jsou tam i naši. A jsou tam i naši vojáci, ano. Ale té Nigérii, tam se to řádění tomu Boko Haram, tak tomu se nic nepostavilo a nikdo. A já se vás, pánové, ptám, kdo má volat hlasem prosebníka, aby zachránili desítky tisíc lidských životů jenom proto, že vyznávají Krista a nevyznávají Aláha? Čím se ti lidi provinili? Oni neudělali nic jiného, než že věří v jiného boha, já bych řekl ve spravedlivého boha, na rozdíl pravého boha, ano, od těch muslimů, protože Allah, na rozdíl od Boha a Ježíše Krista, je krvežíznivý. Konec konců podívejme se do Koránu. Takže jestli byste se k tomu mohli vyjádřit, že ani nejenom duchovní představitelé křesťanští, ale i politici a světové organizace k tomuto strašlivému vraždění mlčí. A kdo mlčí, souhlasí. Přihlížejí. V minulosti, v posledních storočích, vždycky to byli pápeži, kteří vystupovali na ochranu křesťanstva, křesťanských hodnot, ale křesťanů samotných i křesťanské civilizace. A vždycky zmobilizovali právě křesťanských králov a kněžata k tomu, aby chránili křesťanov. Kvůli tomu prakticky se odohralo to, co poznáme jako ty křížové výpravy. Ano. Jejich cíl nebyly dobyvačné vojny, ale bylo právě chránit křesťanov na územích křesťanských územích, které začali okupovat moslimovia a začali vyvražďovat místné obyvatelstvo. Alebo ho násilně nutili ku konverzii
odmítli na islám. Alebo keď nechali ich byť tzv. Kresťanmi, museli platiť tzv. Náboženskú daň džizu. Potupnú daň za to, že veria v Ježiša Krista. Takže toto je celá tá, toto je ich tolerantné usporiadanie islámu. A priereze celej histórie máme mnoho reholí, ktoré vykupovali doslova otrokov alebo zajatcov, ktorí sa zastávali konkrétnych kresťanov, ktorí boli trápení, prenasledovaní, mučení, zabíjani. Boli to celé týmy reholné. To boli biskupy, to boli kňazi, to boli prirodzene pápeži, ktorí takto volali. Ale potom vždycky práve aj kresťanské kniežata a králi považovali za svoju povinnosť chrániť kresťanov na iných územiach, keď boli prenasledovaní. Dnes už neexistujú kresťanské štáty. To znamená, že by tam existovalo kresťanské zriadenie. Pretože od tých 60. rokov začala totálna sekularizácia a dnes už nemáte žiaden štát, ktorý by bolo možné nazvať, že by bol kresťanským politickým usporiadaním. Dokonca to neplatí ani o Vatikáne. No a teraz je jedna podstatná vec. Islám vo svojej podstate je náboženstvo, ktoré má jednu zo svojich hlavných úloh zničiť kresťanstvo, okrem iných náboženstiev, no hlavne kresťanstvo. A prečo práve kresťanstvo? Pretože kresťanstvo vyznáva jediného Boha. A v Biblii je veľakrát práve meno Boha menované ako najvyšší. To znamená, menovať Boha najvyšším je plne kresťanský titul pre Boha. Plne kresťanský. A teraz islám si tento názov ukradol, nazval svojho Boha, Aláha najvyšším. A nielen to, on ho radikalizoval a povedal, najvyšší nemá syna. Lenže Biblia, starý zákon, i nový zákon, svedčí o tom, že Boh poslal svojho syna, aby zmieril jeho smrťou na kríži svet so sebou. A v tom je láska živého Boha. Pretože všetci sme zhrešili a nie ani jedného spravodlivého a všetci potrebujeme toto zmierenie. A preto je kresťanstvo pre islám úhlavným nepriateľom. A preto sa ho snaží aj zlikvidovať. Preto nemôže zniesť kresťanské vyznanie. Pretože svedčí o isláme, že je falošným a klamárskym náboženstvom. A preto je tu táto neznášanlivosť a táto nenávisť voči kresťanstvu. A čo sa týka Nigérie, tak vlastne v Nigérii vystrája Boko Haram, ale aj tzv. Islamskí pastieri z etnie Fulani. A prezident Mohamed Buhari je práve z tejto etnie. A on nerobí nič preto, aby zastavil tento masaker kresťanov. Teraz vám prečítam reakciu jedného mladého kňaza z Nigérie. Je to, má to vlastne to čerstvé datovanie, že to nie je tak dávno, čo bol, je to z 23.1. tohto roku. A je to vlastne interview, ktoré on podal pre, alebo bolo preložené a je uvedené na v podstate sajte Buzola Nuova. A ja len prečítam niekoľko malých vecí, ktoré on vlastne povedal. Na Vianoce bolo zabitých 11 kresťanov v Nigérii. A video o tom, ako ich zavraždili, bolo opublikované práve 26. na sviatok svätého Štefana. On poukazuje, toto je viacej ako symbolické. Nás, kresťanov, to pozbudzuje k tomu, aby sme boli chrábri a nikdy sa nevzdávali. A i napriek dovoleniu zo strany biskupov, že kňazi môžu odísť z týchto území, kde dochádza k tvrdým masakrom, tento mladý kňaz neodišiel a on s bolesťou vyznáva svoju bolesť. Že vlastne celý svet a obzvlášť medzinárodné inštitúcie, ale medzinárodné médiá sa môžu venovať Blízkému východu, ale nevenujú sa Nigérii. A on hovorí toto. Toto je moja bolesť. Toto je naša frustrácia. Blízky východ má vždycky, alebo priťahuje vždycky pozornosť medzinárodných inštitúcií. Ale tu v Nigérii je hrobové ticho. Prečo s nami takto zaobchádzajú? Sme azda ľudia druhej triedy?
to, čo sa tu deje, nie je azda vážne? Ako keby sme boli obeťou nejakej večnej reportáže o segregácii, v ktorej sme sa my ocitli a ktorej sme my protagonisti. A on len s takou bolesťou hovorí o tom a v podstate ako sú odstrkovaní na bok a nikto sa o nich nezaujíma. V podstate ani Vatikán, ani medzinárodné inštitúcie, ani medzinárodné médiá. Dochádza tam k permanentným a trvalým masakrom. Jedno je také veľmi silné, ako bolestné. Jedno mladé dievča sa chystalo, pripravovalo na sviatosť manželstva, ktorá mala byť 31. decembra. A vlastne pred vianočnými sviatkami toto mladé dievča bolo zajaté spolu so svojimi známymi, tou sektou Boko Haram, týmito fanatikmi islamskými, a spolu so svojimi známymi bola zavraždená. Jej rodičia ju už nikdy neuvidia tu na zemi. Prirodzene ona zomrela ako kresťanská mučeníčka a obdržala vetniec slávy. A my, kresťania, vlastne si ctíme mučeníkov, pretože sú pre nás životnými vzormi. Na druhej strane nám to nebráni v tom, aby sme hájili týchto kresťanov a robili aspoň to, čo môžeme zo svojej strany pre ich záchranu, preto, aby bolo počuť, že títo ľudia sú vraždení, aby medzinárodné organizácie a inštitúcie sa skutočne zastali práv týchto jednoduchých ľudí. Áno, ono to je v podstate príznačné. Poďme zpátky do Európy. Podívejme se, já jsem nedávno četl před koncem loňského roku, že v roce 2019 snad nebyl jeden den ve Francii a v západní Evropě, aby nehořel křesťanský kostel nebo fara, nebo nebyly znesvěcovány křesťanské hřbitovy. Nikdo nestíhá ty žháře, zločince, protože jsou to migranti. Většina, velká část kostelů ve Francii, které byly odsvěceny, tak skupují islámské a arabské většinou organizace, které mají peníze a budou z nich dělat modlitebny, než kvůli mešity. I u nás v České republice je jeden takový kostel, já teď nevím, jak se jmenuje, jestli nás poslouchá posluchačka, která mi to napsala, tak ať se ozve, který byl už před časem odsvěcen, protože ho církev katolická prohlásila za nepotřebný, byl prodán nějaké firmě, která tam pořádala koncerty rockové hudby, dělala tam všelijaké ty takové vystoupení, a nakonec chtěla z toho kostela udělat nevěstinec, což magistrát jako do očí bijící nepovolil. Takže tato firma teď nabízí tento kostel, snad toho zase odkoupil stát, že to nabízí dokonce stát k prodeji a zájem projevili právě ty islámské komunity tady u nás, že by z toho udělali modlitebnu. Já se vás, pánové biskupové, ptám, kam klesla úroveň v podstatě křesťanské výchovy, křesťanství jako takového, že vůbec nikdo na obranu původně sakrální stavby, která by byla totálně znesvěcena tím, že by se z toho stala islámská modlitebna, že nikdo neprotestuje. Naopak, kněz, údajný kněz Halík vystoupil veřejně a podporoval, aby se ta stavba, on nehovořil o kostelu, o stavba, ta stavba, aby se racionálně využila a jestliže bude využita k duchovním účelům, tak je to jenom dobře, protože máme jenom jedno náboženství, všeobjímající náboženství, které se nedělí na islám, křesťanství, buddhismu, je to prý podle Halíka jedno náboženství. Tak co k tomu, pánové, řeknete? Tak já bych jenom řekl,
To, že když my jsme prosili magistrát města Prahy, aby nám pronajal chrám, který nebyl využíván, tak odmítli, prosili jsme i katolickou církev, aby nám chrámy, které byly jako užívání města, aby jsme tam mohli být, to nám odmítli prostě nám, protože hájíme pravdu a Krista, tak jak světská, tak církevní moc, tak nám nedají ani milimetr. A kdybychom si chtěli možná ji koupit, tak by dělali všechno pro to, aby nám to neprodali. Kdybychom měli nějaké prostředky. No, a to jde vidět, ale vůbec na tom pronásledování jde vidět, že vůbec není pravda, že je to velká lež, že jedno všeobecné objímající náboženství. Není. Jediný pravý Bůh je Ježíš a pro něho umírají tyto mučedníci a pro něho všichni křesťané pravdiví trpí. Vždycky od počátku ďábel pronásledoval pravdu, kterou je Kristus. A ti, kteří jsou v pravdě, tak jsou tím ďáblem pronásledováni. Se jasně říká písmo svaté, že kdo nenávidí bratra, je vrah. A vrah to prostě není, nemůže být spasen. Tam je jasně řečeno, že není z Boha, je nepřítel a že nezůstává doma navždy. Takže a tu vidíme, kdo koho pronásleduje a proč. A je to opravdu takové veliké svědectví pro aspoň trochu normální lidi, kteří vidí, jak se chová Vatikán a celá ta církevní struktura, že komu slouží. Že oni nenávidí Krista, nenávidí ty, kteří toho Krista milují. Chtěl bych ještě dodat, že třeba Maďarsko, tam ono má úřad na ochranu, si teďka za to premiéra Orbána udělá úřad na ochranu křesťanů. Dokonce byla i konference, teďka už za Trumpa, předtím ne samozřejmě, konference v Americe, v USA na ochranu křesťanů. A také, což je tež takým velkým znakem, jediný prostě prezident Ruska Putin se také zastal veřejně křesťanů a řekl, že je třeba chránit. A to bylo tehdy, když v Egyptě to bylo v roce 2015, v Egyptě prostě islamisté zajali pravoslavné kopty a dali jim několik dní na rozmyšlenou, buď přijmou, to byli totiž obrácení muslimové, kteří se obrátili ke Kristu a stali se křesťany. A ty je zajali a dali jim, buď to se vrátí k tomu islámu, anebo budou prostě veřejně popraveni na břehu moře, jim bude uřezaná hlava. Oni se všichni rozhodli, že raději odezdají svůj život. A bylo to dojemné potom, to bylo jako z jedné strany strašné, když tam bylo vidět, jak ti islamisté v těch maskách z noží, prostě řada těch koptů, kteří klečí na písku na břehu moře a oni opravdu na video uřezali hlavy jako takové svědectví, aby svět viděl, že islám se ničeho nebojí. A bylo dojemné, jak třeba po tom svědectví jedné manželky toho pravoslavného křesťana, kterým uřezali hlavu, jak říkala, že neviděla jsem, co je s mým mužem. A potom jsem ho viděla vlastně na obrazovce a tak říkala dětem, dívejte váš, nevím, jestli to přesně tak, možná to bylo trochu jinak, ale obsah byl takový, dívejte váš tatínek umírá za Krista. No a myslím, že to pro ty děti bude největším svědectvím, že jejich táta Krista nezradil. Že tím udělal pro ty děti víc, než třeba kdyby je vychovával, protože to je největší taková to svědectví těch křesťanů, kteří jsou ochotní pro Krista umřít, ztratit život, jasně svědčí všem těm Bergoliům a kardinálu biskupům, že oni jsou zatracenci, že oni složí ďáblu a je čeká věčné zavržení. Když to tady tyto, kteří jsou pro následování, tak pro Krista umírají, tak je čeká věčná sláva v nebi. Takový je zákon Boží. No a právě tady těchto koptů jediný na celém světě. Vatikán mlčel, ani slovo neřekl. A nemá žádnou tam jakby úřad na ochranu křesťanů.
A jedině, kdo se zastal, byl prezident Putin, který prostě říkal, že toto není možné, aby toto se dělalo. Tak doufejme, že Donald Trump bude prezidentem a zastání budou mít tedy u Vladimíra Putina. A já jsem se chtěla ještě podívat na tu otázku, o které jste mluvili, nebo kauzu, že vám nechtěli přidělit žádný kostel, byť nebyl využívaný do pronájmu. On totiž o tom rozhoduje ministerstvo kultury. A to je otázkou, kdo v té době právě na tomto ministerstvu kultury seděl a rozhodoval. Pokud já si vzpomínám, tak tam byli takoví lidé, jako byl Daniel Herman. Herman, to znamená, to je tady ta, já říkám, sekta, která je spřáhnutá se sudetskými Němci a ti dělají všechno pro to, aby tady jenom škodili. Podívejme se, vždy tady byl zájem i prostě o tom, aby se vracely majetky a oni od toho neustoupili. Takže asi takhle, to jenom na okraj. Tak záleží na tom, jak lidé budou volit ve volbách, aby tyto posty obsadili lidé, kteří jsou soudní a kde nebude problém se domoci spravedlnosti. Pokiaľ môžem sa ešte k tomu vyjadriť, ste spomínali Francúzsko a tie útoky na kostoly a nespočetné množstvo prípadov vypaľovania kostolov, fár alebo iných budov. Vlastne medzi rokom 2018 až 2019 bolo zaznamenaných niekoľko tisíc po celom svete takých útokov vlastne na budovy. A keď se zoberiem už konkrétny počet, tak to bolo 9488 takýchto cirkevných štruktúr alebo budov, ktoré boli poškodené, zatvorené alebo napadnuté. Tam sa počítajú aj všetko po celom svete, nielen vo Francúzsku. Ako to bolo v roku 2019. Kým v roku 2018 týchto počet takýchto poškodených alebo zatvorených alebo zničených budov bol 1847. No, no. To znamená enormný nárast. Taký v jednom roku, aký nebolo nikdy predtým zaznamenávaný. A teraz, ale pozrime sa na realitu. Prezident Macron vo februári 2018 vyhlásil teda, že treba založiť alebo položiť základy nového vzťahu medzi islámom a Francúzskou republikou. Pretože Francúzsko má 8% populácie práve moslimov. Pokúsili sa o to tak, že pomohli pri vytvorení organizácie, ktorá sa volá LAMIF, a táto organizácia mala kontrolovať finančný tok, to znamená moslimovia sami sebe mali kontrolovať finančné toky, ktoré mali byť smerované na to, aby boli organizované tzv. Púte moslimov z Francúzska do Mekky, alebo potom organizovanie halal obchodov alebo všetkých tých halal inštitúcií. Vypukol ale škandál, keď práve jedna novinárka moslimského pôvodu upozornila na to, že táto organizácia je spojená s Fratelli Musulmani, ktorá je známa práve že tou takou radikálnou formou. Radikálnou formou a všetkými tými negatívnymi, tými radikálnymi postojmi voči kresťanstvu, voči západnému svetu a západnej civilizácii. A tu máme len jeden z mnohých prípadov, ako doslova západná politika sa nakláňa k islámu a nie ku kresťanstvu. Už v 90. rokoch v Nemecku bežali problémy ohľadom toho, či moslimské mešity v Nemecku môžu mať minarety. A mnoho politických strán súhlasilo s tým vrátanie CDU, Kresťansko-demokratickej únie. Plus táto výstavba minaretov pri mešitách v Nemecku bola podporovaná katolickými biskupmi. A ktorýkoľvek kňaz sa proti tomu sprotivil, tak bol pokarhaný svojim biskupom a umlčaný. To znamená, tu vidíme, ako aj na tej politickej, ale aj cirkevnej úrovni došlo k strašnej zrade. Že i tie politické strany, ktoré majú kresťanský názov alebo takzvané niečo spoločné kresťanstvom, vôbec kresťanské nie sú. Takzvaný Vatikán, ktorý má byť doslova srdcom katolíckej cirkvi, s kresťanstvom nemá na dnešný deň nič spoločné. A je to skutočne trón Antikrista.
Tak, ako je to spomínané aj v zjavení svätej presvätej Bohorodičky v Lasalet, kde bolo zjavené, že trón, že Rím odpadne od viery a stane sa trónom Antikrista. A tu vidíme celé to pozadie i politické, i cirkevné, že ono vlastne slúži, ale už úplne inému pánovi. Nemá záujem o tom, aby kresťanstvo bolo chránené. Prejavilo sa to aj vtedy, keď bola schvaľovaná preambula Lisabonskej zmluvy, kde bolo špeciálne vyčiarknuté kresťanstvo. Sú tam spomenuté kadejaké iné filozofické, náboženské, ideologické prúdy, ale kresťanstvo nie. Pričom kresťanstvo tvorí základ súčasnej európskej civilizácie. A posledných 2000 rokov ono budovalo Európu ako takú. A tu už vidíme, že i Európska únia ako taká je antikresťanská. A nemá žiaden záujem na to, aby chránila kresťanské hodnoty. Naopak má záujem na tom, aby Európa bola podrobená islámu a bola islamizovaná. Toto sú tvrdé a reálne fakty. Na dnešný deň je prenasledovaných približne 300 miliónov kresťanov po celom svete. Najviac sú prenasledovaní zo strany moslimov. To sú tvrdé štatistické fakty. I od organizácií, ktoré majú tvrdo sekulárny charakter, to znamená, nemajú nič spoločné so žiadnym náboženstvom, ale aj tie kresťanské organizácie, ktoré uvádzajú tieto štatistiky, svedčia stále o tom istom. O miliónoch kresťanov, ktorí sú prenasledovaní. Vlastne jeden zo siedmých kresťanov na svete je na dnešný deň tvrdo prenasledovaný. To sú tvrdé štatistické fakty. Taká je realita a my uprostred nej žijeme. Nás, kresťanov, to má naopak povzbudiť toho, aby sme smelo vyznávali svoju vieru. Aby sme nikdy nekolaborovali s týmto duchom Antikrista, ktorý panuje aj v ideológii Európskej únii, ktorý panuje aj v ideológii Vatikánu a nemá s Kristom ani s kresťanstvom nic spoločné. Máte, pane biskupe, pravdu, protože není to tak dlouho, co hořela Notre Dame, katedrála Notre Dame, symbol křesťanství nejenom ve Francii, ale i v Evropě. Byly zveřejněné videa z bezpečnostních kamer, že tam bylo vidět, že tam chodili lidé v těch bílých burnusech, aspoň jeden tam byl s nějakými kanistry v ruce. Já jsem potom viděl video, kde hovořil jeden odborník, hasič, který vyloučil jakýkoliv náhodný vznik požáru katedrály Notre Dame, protože a byly tam provedeny zkoušky, to jsem taky viděl, kdy se snažili vzít 400 let starý dubový trám, kus z něj vyřízli, a snažili se ho pomocí benzínu, plynu a dalších vysoce hořlavých látek zapálit. Ale tento 400 a více možná let starý dubový trám byl v podstatě, řeknu, ohnivzdorný. Tak ten odborník jasně říkal, že tam je vyloučené jakékoliv náhodné zapálení nedopálkem, tomu se vysmál, ale elektrickým proudem a tak dále. A jednoznačně se vyjádřil v tom, že ten oheň byl zapálen úmyslně. To video, co tam proběhlo internetem, to v podstatě dokazovalo. Ale pánové, já nevím, jestli jste to viděli, ale ty televizní francouzské štáby natáčely přímo od toho Notre Dame, té katedrály, v době toho požáru. A zabírali tam prostranství. A zatímco tam Francouzi stáli, mnozí z nich plakali, tak muslimové, kteří tam byli, tak si z toho udělali happening. Oslavu. Oni se smáli, oslavovali, plácali se po ramenou a křepčili jak šílenci, že nejvýznamnější křesťanská stavba Francie lehla plamenem. Ani dodnes ani jeden jediný náznak, že by se vyšetřoval, kdo to zapálil,
že by se hledal ten člověk, který tam byl vidět na tom videu, v tom burnusu arabském. Všechno se to zametlo pod koberec. A teď ještě to nejhorší. Já nevím, jestli jste to četli, ale já jsem četl návrh nějakého architekta, že by se mělo z Notre Dame vybudovat multináboženské centrum jako takový chrám pro všechno náboženství a dokonce by tam místo toho kříže, který tam byl nahoře, tak by tam byl jakási věžička, která by měla symbolizovat, že to je chrám pro všechno náboženství. Tak co si myslíte právě o tomhletom, že to chtějí z tohohle chrámu udělat multináboženské zařízení? Tak dívejte, podstata lidského života je v tom, abychom spasili svoji duši. Každý člověk musí jednou umřít, předtím nikdo neuteče. A potom je jenom dvě možnosti. Věčná spása anebo věčné zavržení. Jasně říká Písmo svaté a sama pravda, že kdo přijme Krista a bude dělat pokání ze svých hříchů, tomu Kristovou krví jsou hříchy obmyté, odpuštěny. Takový člověk bude spasen. Kdo Krista odmítne, bude zavržen. A proto tady tyto útoky na křesťanství jsou jen a jen tady pro tuto věc, protože křesťanství je, můžu povědět, lékem na zraněnou lidskou přirozenost. Křesťanství je cestou do věčné spásy. Je to jedinou cestou. Jasně pán Ježíš říká, já jsem jediná cesta, jediná pravda, jediný život. On říká, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k otci skrze mě. A tu vidíme, že ta světová elita, která je zednářská, satanská a ve svém kořeni slouží ďáblu, útočí na jednu věc, aby zabránilo lidstvu se spasit, aby zničilo křesťanství, aby nemohli lidé prostě najít lék nebo najít cestu ke spáse. To je jejich plán. A je strašnou tragédií, že v tomto spolupracuje Vatikán a současná církevní hierarchie. Toto vlastně má kořen v církvi na druhém vatikánském koncilu, kde přímo už tam vepsali, že křesťanství a islám mají stejného Boha. A tuto lež potom Jan Pavel II. Prosazoval a hovořil po celém světě, jezdil a všude jenom říkal všem a křesťanům hlavně, aby si zapamatovali, máme s islámem stejného Boha. A toto je největší lež. Jak může být Kristus a ďábel jedno a to samé. No a v tom pokračuje samozřejmě i Bergoglio. A tuto věc, že oni chcou udělat jedno náboženství, ale samozřejmě bez Krista, tak toto náboženství bude plně satanské. Ono bude sloužit ďáblu. A to je cíl vlastně těch světových elit. A bohužel teďka církevní hierarchie toho Vatikánu, která to dělá vědomně, a potom většina biskupů a někteří kardinálové to dělají nevědomně, jsou prostě, povím tak, jsou hloupí, podvedení, prostě zaslepení pro svoji pýchu a pro svoji zbabělost a protože nemilují pravdu, tak jsou zaslepení a tak si myslí, že opravdu Kristus není jediný Bůh a budou všechny náboženství a to je nejlepší pro svět. Bude takzvaně mír. Ale mír může být i ten fyzický mír jen tehdy, když člověk přijme Krista, protože potom je ochoten odpustit bratru. A bez Krista člověk se nezbaví nenávisti a pomsty. Jedině Kristus dává sílu odpustit. Vlastně to je svědectví těch mučených křesťanů, že oni všichni, když umírají, odpouštějí. A oni dobře ví, že když umírají, tak jejich smrt způsobuje, že se mnozí jiní obrátí ke Kristu. Jejich smrt není zbytečná a není jen pro ně samé, že oni jsou prostě jak by sami zachráněni, že nezradili pravdu a svého Boha.
pravého Boha, ale že jsou i svědectvím pro mě, pro vás, pro každou, kdo poslouchá, pro celý svět, že je jeden jediný pravý Bůh, Ježíš Kristus, a jen On je cestou do věčné spásy a cestou k Bohu. Takže to je, no a celá ta tendence, tady to, co jste říkal s tím katedrálou naše paní Notre Dame, tak je to tragédie. A jenom to dosvědčuje to všechno, o čem mluvíme, že je to plánované, že je to promyšlené, že je to prostě, že to dělá světová elita, že plně v tom je, spolupracuje Vatikán i církevní katolická hierarchie. No a že my jsme prostě bezmocní a prostě lidé s tím už nemohou nic dělat. To je, taková je realita. Já tady, ano, můžete. Já pak jenom něco k tomu dodám. Prosím, pane biskupe. Já jsem chtěl povedať, že ako vzletný názov dom alebo chrám všetkých náboženstiev je kolosálny podvod a lož. A poukážem na niektoré fakty z posledného obdobia. V Iráku v roku 2003 bolo 1,5 milióna kresťanov. V roku 2019 ich bolo len 150 tisíc. To znamená, viac ako 90% kresťanskej populácie bolo buď zničenej, zlikvidovanej, alebo boli vyhnané z Iráku. Sýria. V roku 2011 tam bolo 1,5 milióna kresťanov. V roku 2017 menej ako 500 tisíc. Toto sú len základné štatistické fakty ohľadom týchto dvoch krajín a nemusím sa rozširovať ďalej. Islám nedokáže žiť v miery s inými náboženstvami. Nie je známy v histórii ani jeden prípad, kde by nezlikvidovali akúkoľvek civilizáciu na území, na ktoré sa dostali a začali tam vládnuť. Neexistuje ani jeden prípad. Ani jeden. Historicky. No. Máme ich tu už 1400 rokov a preukázali, čo je ich bežnou praktikou. Už 1400 rokov je bežnou praktikou islámu vypaľovať kresťanské chrámy. Ničiť ich, zrovnať so zemou, zneúctiť, nehovoriac o tom, čo robia s kresťanmi. To znamená, idea nejakého tzv. Chrámu všetkých náboženstiev z reálneho praktického pohľadu na skúsenosti, ktoré sú aj z poslednej doby, z minulého roku, svedčia o tom, že niečo takéto je úplný, totálny nezmysel. Potom len dodám k tomu, že nedávno Bergoglio, František I, prijal na audiencii najvyšších islamských predstaviteľov. A oni mu ukazovali projekt tzv. Domu abrahamovských náboženstiev, ktorý má byť postavený v Abu Dhabi, tam, kde bol podpísaný ten smutne známy dokument, kde Bergoglio zjavne zradil Krista a zaprel vieru v Ježiša Krista. A v tom, na tomto projekte bolo znázornené, že na malom území v záhradách v Abu Dhabi bola postavená mešita, synagoga a tzv. Kresťanský chrám. Tieto náboženstva boli nazvané tzv. Abrahamovskými. Je to totálny nezmysel. Pretože z kresťanského pohľadu islám nemá nič spoločné s patriarchom Abrahamom. Aj ani historicky, ani reálne duchovne. Nemá. To znamená, je to kolosálny podvod. Nejaká teória o abrahamovských náboženstvách je podvod horší, ako bola mníchovská zrada. A vieme, čo bola mníchovská zrada. A toto tu, tento tzv. Teória o tých náboženstvách, to sú znovu len hráči pre hlupákov, vyrobené v dielňach a jednoducho projektantských dielňach slobodných murárov, ktoré sa dostali prirodzene aj dovnútra katolíckej cirkvi. A na príklade Abu Dhabi a toho všetkého, čo robí Bergoglio, sme len svedkami toho, že toto všetko nie je nejaký len komplot, ale tvrdá realita. Tu ide o bytie alebo nebytie vôbec každého jedného kresťana na zemi. Pokiaľ v Sýrii, v Iráku, moslimovia robia to, čo robia, to isté budú robiť s kresťanmi tu na tomto území. Máme skúsenosť z Nemecka, kde už
celé dediny, dokonce i celé historické města, které byly také známé, německé, jsou už muslimské, patří islámu. Nahovárat si něco jiné je klamstvom a tvrdým podvodom. Pokud si budeme nahovárat, že to nie je také zlé, riskujeme, že zajtra našim vašim deťom podrežu hlavy, alebo z nich zrobia, urobia muslimov. Na margo toho všetkém katedrály Notre Dame v Paríži. Tak já jenom jsem ještě chtěla se vrátit tady k nám do Prahy, kde byl také, jak jsme se zmínili, odsvěcen, ono jich bylo víc těch kostelů, ale ten, o kterém jsme mluvili a kde vlastně Praha jedna dovolila, aby v kostelu svatého Michaela Archanděla, je to na Praze jedna, aby tam působili hudební kluby s nejspíš s erotickým programem a ten program byl takový, že dokonce to nazvedlo v své době i Vatikán a vyslal jsem kardinála Ravasiho, který nesouhlasil s tím, k čemu tenhle kostel bude sloužit. Tak to je jenom na okraj toho, o čem jsme se bavili a jinak... A to je ten chrám nebo kostel, který teď má se prodat muslimské obci a oni z toho chtějí udělat modlitevnu. A zřejmě to bude ono, protože to mělo mít jaksi důstojnější program, mělo to být důstojnější, takže nevím, já samozřejmě s tím absolutně nemůžu souhlasit, protože to je pošlapání křesťanství a když přihlédeme i k tomu, že v tomhle kostele vlastně kázal mistr Jan Hus, to je dílo našich předků a my bychom si toho měli vážit a nikdy nedopustit k tomu, aby vlastně jsme sami sebe de facto ničili. Je to jeden ze tří kostelů, kde působil, protože kromě Panny Marie Sněžné a Betlémské kaply byl i u tohohle toho tomu kostelu svatého Michaela Archanděla. A takhle historickou stavbu, pánové, oni chtěli z toho udělat erotický klub a teď z toho bude no samozřejmě, že tady modlitba. Požadavky takovéhle budou ze strany muslimské obce tady v Praze nebo u nás v Čechách, v České republice. Nebo... Já bych ještě, pánové, k tomu, co jste říkali o tom vražení křesťanů, dodal, že ono se nejedná jenom o věřící křesťany, tedy praktikující křesťany tady v té Evropě. Ono se jedná i o všechny obyvatele evropské civilizace, kteří vyrostli v křesťanském výchově. Prostředí. A výchově a vycházelo to z křesťanství, protože ti nevěřící, to jsou káfirové, všichni, a ti jsou potřeba buď zotročit, aby pro ně zadarmo pracovali, pro ty muslimy, a nebo aby je vybili, protože podle Koránu, já teďka si nepamatuju číslo té súry, ale určitě bych to našel tady v knihách, co jsem tady měl od Warrena. A vražda na káfiru není zločinem. To znamená, všichni ateisté, kteří si říkají, to jsou věci víry, věci věřících křesťanů, ona to není pravda. Oni jsou totiž s těmi věřícími křesťany vůči tomu islámu, respektive islám vůči těmto lidem ve stejné pozici. A to by si měli uvědomit všichni lidé. A všichni by si měli doplnit informace a nedívat se na to pohledem nevěřícího anebo pochybujícího, protože v tom případě, když nebudou informováni a nepostaví se k tomu patřičně, tak skutečně jsou to káfiři, to znamená slouhové. Otroci. Tak. Tak. Pánové, protože vám se blíží 20. hodina, tak bych prosil krátkou reminiscenci, co se týče toho obyvatelstva, že to se to nejedná, ta genocida nejedná, jenom tady v Evropě, myslím, těch skutečných křesťanů, ale i všech obyvatel Evropy. Tak velmi přesně to říkáte.
Oni jako nemají v nenávisti jenom křesťany. Oni mají každého, kdo nechce být jako oni. Kdo nechce prostě sloužit démonu, který se nazývá Allah. Takže potom budou, jakýkoliv člověk bude postaven před výběr, buď to se stane, ho prostě zlikvidují. Takže to se týká opravdu všech obyvatel a tu by měli vlastně, tak jak vždycky křesťané chránili Evropu a bojovali, tak i teď, no ale teď vidíme, že ti, kteří by nejvíc měli a kteří mají světlo, který ví, jaká je pravda, tak oni vlastně zradili a naopak ještě přesvědčují třeba ty ateisté nebo ateisty hledající, tak přesvědčují, že je to všechno v pořádku, protože povězme si na rovinu, kdo nejvíc přesvědčuje společnost v tom, že je to v pořádku, že abychom přijali ty takzvané uprchlíky. No, to je církevní hierarchie, kněží, biskupové, František, Vatikán. Ano. Ano, je tak, to tak. Pánové, já vám za tu první hodinku děkuju. V začátku druhé hodiny ve 8:45 bych se rád ještě zeptal vás obou pánů na otázky křesťanů v Číně, protože to je taky zajímavé, k tomu pan biskup Metoděj má informace. A pak bychom dali prostor vám, vážení posluchači, jak SMS-kami, tak telefonáty na telefonní číslo 731 720 756. Ale upozorňuji, že po přestávce bych poprosil pana biskupa Metoděje, aby nám vysvětlil, jak to s těmi křesťany v té Číně je, protože i tam jsou křesťané a tam taky všechno není tak, jak by mělo být. Souhlasíte? Dobře. Takže se těšíme za 4 hodinky. A protože tady máme pány biskupy, kteří spolupracují se skvělými zpěvačkami z jejich řádových sester, tak o přestávce si pustíme hudbu právě a zpěv a písně řádových sester biskupského patriarchátu katolického. Byzantského. Byzantského, tak.
Ještě jedenkrát a požehnaný dobrý večer. Jsme ve druhé polovině pořadu, kde našimi milými hosty jsou biskupové byzantského katolického patriarchátu. Pánové biskupové, ještě jednou požehnaný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer i ode mě. Tak, pane biskupe, avizované povídání trošku o té Číně, to je docela zajímavé, a potom bychom se pustili do otázek a telefonátu našich posluchačů, ano? Dobře. Takže v Číně na dnešní den je asi 130 milionů křesťanů. Jsou to katolíci a protestanté nebo letniční. Ta katolická církev je tam rozdělena na podzemní a ta, která oficiálně teda spolupracuje s tím komunistickým režimem. No, ta podzemní církev má samozřejmě mnoho mučedníků a je pronásledována. Jí představoval třeba ten kardinál Čet, jestli to správně povím, Čenia. No a co se stalo? František Bergoglio teda, on uzavřel dohodu s tou takzvaně oficiální církví v Číně s komunistickou vládou a vydal do rukou této vlády tady tuto podzemní církev, která byla věrná Kristu, nechtěla jakby zrazovat víru a nechtěla spolupracovat s komunistickým režimem. V důsledku toho nastalo velké pronásledování tady této podzemní církve a ten kardinál 89 roku má, se jí zastal a jakoby vyjádřil protest proti tomu, co Vatikán udělal, že to byla jakoby zrada a podlost. No a zajímavé je u toho kardinála Čejniš, že on onemocněl teďka právě na ten koronavirus, ale po 10 dnech byl zázračně uzdraven. Jo, Bůh uzdravil a ještě bylo zvláštní, to je taková ze strany z toho Bergoglia taková podlost, že on přijel do Vatikánu, chtěl mluvit s Bergogliem, ale on ho nepřijal, jenom mu pověděl, a to je kardinál, jenom mu pověděl, že má napsat mu dopis. Ale místo toho klidně Bergoglio přijímá ty páry homosexuálů, platí dokonce cestu do Vatikánu, tak na to jako na ně čas má. A teďka, co se stalo, tam je zajímavá věc, že ten arcibiskup Vigano, kterého Bůh v této době vlastně určil, že on je pravým nástupcem apoštola Petra skrze prorocké slovo a skrze nás, tak ten arcibiskup Vigano se zastal teďka toho kardinála Čejny, protože proti tomu kardinálu Čejnovi, tomu čínskému starému kardinálovi, vystoupil kardinál děkán, kardinál Ré, tak se nazvá kardinál Ré, to je hlavní kardinál Vatikánu, kardinál děkán. A napsal prostě dopis všem církevní hierarchii, biskupům, kardinálům, že se nesmí s tím čínským kardinálem prostě stykat a že je to nebezpečné a že varoval před stykem, protože on jakby se postavil proti Bergogliovi. Tak tohoto kardinál se zastal Vigano, arcibiskup Vigano, a napsal velmi takovou, mě to velmi jako pozbudilo, takovou statečné prostě vyjádření, kde říkal, že tento jakby nápad kardinála Ré na toho čínského kardinála, že je to podlou zradou, a dále řekl, že to teda, že to ten, teda tak, tam doslovně je tak, že je to odporným a hanebným je ta výzva kardinála Ré, aby nespolupracovali s tím čínským kardinálem ostatní biskupové kardinálové, a potom řekl, že podlou zradou ten dokument, kterém je podepsaná smlouva mezi čínskou vládou komunistickou a Vatikánem, a tento dokument podepsal kardinál Parolin. A Vigano řekl, že ten kardinál Parolin tím, že to podepsal, že je kat, který nemá svědomí. Kat bez svědomí. A dále potom velmi pěkně ten Vigano pověděl, že ho velmi bolí, že jde
kdyby, že lež, cituji, lež se stala základem všeho a všech, co činí Vatikán, co je Vatikán, čím Vatikán je. Že lež se, že celý Vatikán se stala prakticky lží a podvodem. A potom velmi pěkně ještě říká, že Bergoglio udělal, Viganov tam píše, že Bergoglio udělal všechno proto, aby tato mučednická podzemní církev, která tam prostě nespolupracovala s tou komunistickou vládou a trpěla, tak oni udělal všechno proto, aby vydal těm místní vládě k tomu, aby ji zlikvidovala a trápila. No a potom na to vše, takový závěr píše arcibiskup Vigano, že má naději, že toto by už pozbudí nebo donutí lidi něco dělat, aby konečně začali dělat, aby se nejenom pasivně dívali na ty hereze Vatikánu a Františka a tu jejich apostazi, to vedení církve, které, a přímo tam pěkně píše, že vlastně Bergoglio s celou tou svojí tou hierarchickou strukturou, že následuje knížete tohoto světa, ďábla, který prostě je lhář a vrah od samého počátku. Tak to nás jako pozbylo ten kardinál a arcibiskup Vigano, že tak se zastal toho pronásledovaného kardinála čínského Čajnu, který prakticky byl zázračně uzdraven z toho koronavirusu a který se nebál jako protestovat proti té smlouvě Vatikánu s čínskou vládou a který ukazuje na to, že vlastně ta pravá církev, která byla věrná a nezradila, tak byla Vatikánem prakticky zlikvidovaná. To je docela typické. Já bych ještě chtěla všechny naše posluchače poprosit, aby se podívali na stránky Byzantského katolického patriarchátu, kde petice za to, aby byl Karl Maria Vigano, aby byl pravověrným papežem, uznaným papežem. Takže tam mohou dát svůj hlas této petici. Mimochodem už je tam přes 2300 petentů. Papisu. No. Tak, pánové, jdeme na otázky našich posluchačů a vy, vážení, můžete i volat. První otázka se SMSky. Zdravím vás všechny. Moje otázka na pány biskupy. V tom počtu zabitých křesťanů jsou také započtěny ty, které povraždili katolíci? Děkuji za odpověď, Eva z Moravy. Tak který se z toho z vás ujve? Tak otázka je trošku provokativná. Chápem, že na území Čech jsou velmi silné napätia, vlastně aj boli, aj budú zrejme ešte dosť dlho doznievať vlastne medzi rôznymi kresťanskými cirkvami a denomináciami. A nepovažujem celkom za rozumné na túto otázku ani odpovedať. Skôr tu ide o to, že máme si uvedomiť, že dnes reálne rastie kristianofóbia, to znamená fóbia s kresťanom, ale aj nenávisť voči kresťanom. A to ako katolíkom, tak pravoslávnym, tak i protestantom. A vlastne to, čo kresťan v dnešnej dobe má robiť, vlastne na modlitbách si vyprosovať milosť tej bezmecnej a pravej lásky ku Kristovi. Aby obstal v deň skúšky. Aby obstal v ten deň, keď skutočne príde reálne prenasledovanie a niekto mu položí nôž na krk, alebo sa stane obeťou rôznych útokov. A to už bude jedno, z ktorej strany to bude, či to budú moslimovia, či to bude nejaký ideologický systém genderový zavedený akože do štátnych štruktúr, alebo či to budú nejakí odpadlíci. A to je jedno, z ktorej strany, z ktorejkoľvek denominácie alebo cirkvi. Pretože musíte rátať s tým, že odpadlíci sú na všetkých stranách. Nájdu sa v radoch katolíkov, nájdu sa v radoch pravoslávnych, nájdu sa v radoch protestantských denominácií. To je spoločná bolesť všetkých tých, ktorí uverili v Krista, že existujú ľudia a cirkevné štruktúry, ktoré odpadli od Krista. A tá sieť zbranie jedni proti druhým
No jako to je v této situaci totálně nerozumné. Protože mezi tím, jako byste chceli strhnout bitku mezi jednými a druhými, tak prehráte vojnu jednoducho s tými, kteří jsou už připraveni na to, aby zlikvidovali všetkých křesťanů, či pravoslavných, či katolíků, či protestantů. Já přejdu k další otázce. Ano. To není otázka, to je jenom konstatování od našeho posluchače. V Trmicích se mění kostel na mešitu a ten kostel se jmenoval Narození Panny Marie. Takže v Trmicích už se to děje i u nás, že se z no jistě, kostelů křesťanských stávají mešity. No, pánové, tak, co tomu říkáte? Tak se tady je, bohužel. A která to je diecéze, kde to je? Já Trmice, to je na severu Čech. Myslím, jestli to není někde tam blízko Ústí nad Labem, tam někde, já teďka si nejsem jistý, kde to tam přesně je. Tak já vezmu teda zatím další otázku. Dobrý večer, vážený pane kapele, paní Soňo a vážení páni biskupové. Pokud můžu, prosím pány biskupy o požehnání řeckým pohraničníkům, kteří nyní bojují proti muslimským nájezdníkům a vlastně chrání celou Evropu před islamizací. Děkuji, píše Zuzana z Pardubického kraje. Tak já bych to, pánové, nechal asi až na konec pořadu to požehnání. Co vy na to? Souhlasím. Já bych tady jenom zmínila, že našla jsem Trmice, které jsou v okrese Ústí nad Labem. Je tam spousta památek a tak dále. Takže jenom pro upřesnění, o jaké místo Ústí, se jedná. Ano, takže tam v podstatě teďka ta otázka na vás. Co říkáte na to, že i v České republice se budou původně křesťanské kostely měnit na mešity? Je to hrozné. Ako, čo je pre mňa desivé, že v podstate tieto veci nie sú publikované. Robí sa to do istej miery v tichosti a v tajnosti. A vlastne aby sa urobil prvý precedens, pretože je vlastne známym faktom, že kde moslimovia vstúpia a kde si vytvoria nejakú modlitebnú alebo mešitu, tak to považujú za zem, ktorá im na veky patrí. A to znamená, keď im aj úrady zoberú tento priestor, tak oni sú schopní viesť jednoducho rôzne akcie, vrátanie ako násilných a útokov, len preto, aby si toto miesto uchránili. To znamená, takto vyzerá v praxi politický islám. Že toto je podporované aj zo strany miestnych úradov, je pre mňa nepochopiteľné. Som vďačný ako poslucháčke, ktorá jednoducho dala vedieť, že niečo takéto sa deje, pretože tu už je potrebné, aby skutočne aj česká verejnosť, je to jedno, či je to neveriaci alebo veriaci človek, zareagovali a aby vyjadrili svoj hlas. A to dosť jasným a razantným spôsobom, pretože tieto veci sa nesmú diať. Pánové biskupové, ale i v Brně je velká modlitebna islámská, muslimská a proběhlo to internetem, když tam kdo si napsal ten nápis proti muslimům a já jsem dostal spoustu mailů od Brňáků, kteří tvrdí, že podle způsobu písma to nepsali Češi, tak nevíme, jak to vlastně vypadalo, ale od té doby jsem už o tom nečetl, jestli se to nějak vyšetřilo, nevím, ale i v Brně je velká modlitebna muslimů. Tak to je samozřejmě velmi zlé, ale tam jde o předání kostela, který jako to, že těžko se dá vyjadřit. Ano, těžko. Taková, nevím. Zřejmě byl odsvěcen. Loupost, protože to nejde už ani o nějakou třeba věc náboženskou nebo víry, ale tu jde o že nás obsadili normálně okupanti, kteří náš národ chtějí zničit. Tak jak to pěkně ukazoval biskup Timotej, že oni žádné za celou svou historii nikdy nebyli schopni a se asimilovat nebo zžít se místním obyvatelstvem. Oni prakticky zlikvidovali celou kulturu, všechno a donutili ho
nejen přijmout ten islám, ale i myslet jejím způsobem života, který jako neodpovídá normálně kulturním lidem, tak jak jsme v Evropě zvykli. Já bych chtěla ještě v této souvislosti zmínit o tom, že majetek byl vydán církvi, to znamená katolické církvi. My nevíme, čí ty kostely vlastně dneska jsou, které církvi patří a tak dále. A tady jde o to, aby i církev sama tyto kostely nevydávala nebo neprodávala právě do rukou muslimům nebo islámu. A mám tady dotaz, takže já ho přečtu. Zdravím, dobrá, řekněme, že jste přesvědčili spoustu lidí o tom, že je křesťanství v smrtelném ohrožení. Já tomu tématu věřím. Zajímá mě východisko, co je na toto téma uvedeno v Bibli. Spolu s křesťanstvím je spojen osud civilizace, jak ji po staletí známe, napsal Jan. Takže pánové, prosím. Velmi mi to silně připomíná slova Ježíša Krista, keď sa pýtali, že jednoducho títo, čo zomreli, keď padla istá väža v Siloe a uvádzali ďalšie a ďalšie také situácie, v ktorých boli povraždení ľudia. A oni sa opýtali na tie prípady a Ježíš im odpovedal, a myslíte si, že títo ľudia boli väčší hriešnici ako všetci ostatní? Hovorím vám nie, ale ak nebudete konať podobne, konať pokánie, podobne zahyniete. Dnes sme v čase veľkého pôstu a skutočne kresťania si nielen majú právo, ale povinnosť doslova do písmena duchovne roztrhnúť srdce pred Pánom a vyznávať nielen svoje hriechy, ale prosiť aj o zmilovanie nad svojim národom. Je pravda, že v Božom slove, obzvlášť v knihe Zjavenia, sa hovorí o veľkom prenásledovaní, ktorému bude vystavené kresťanstvo, a je pravda aj o tom, že sa hovorí aj o tom novom svetovom poriadku, ktorý sa snažia zaviesť. Je pravdou ale ďalšia vec, že to tzv. Kráľovstvo Antikrista tu bude len 3,5 roka a potom Antikrist bude odsúdený, tá šelma bude odsúdená, zbavená moci. A tu je práve tá nádej kresťanov na konečné víťazstvo Krista, na jeho príchod, na jeho totálne víťazstvo práve nad Antikristom a nad tými všetkými, ktorí mu slúžia. Aké je východisko? Veľmi jasné. Ježiš poslal svojich apoštolov, aby išli do celého sveta a učili všetky národy zachovať všetko, čo Ježiš povedal. A toto je úlohou každého jedného kresťana, aby vo svojom okolí bol svedkom o tom, že Ježiš Kristus je živý. A kto je ochotný počúvať, zvestovať mu Božie slovo a svedčiť mu o tom, že Ježiš nám priniesol odpustenie hriechov a zmierenie. A toto sú základné veci. Že či je prenasledovanie alebo nie, či sú kresťania linčovaní alebo nie, podstata sa nikdy u kresťana nezmení. A to je jeho vyznanie viery, že Ježiš Kristus je Božím synom, ktorý zomrel za naše hriechy, aby my sme boli zmierení s Bohom. A každý, kto uverí, bude spasený. Každý, kto úprimne vyzná svoje hriechy a uverí v Krista, budú mu hriechy odpustené. Ježiš nám priniesol odpustenie. A Boh to urobil neuveriteľne silným spôsobom. On dovolil a on sám chcel, aby jeho syn bol vydaný do rúk hriešnikov. Aby bol doslova zabitý. Aby bol takým, to poviem tak, prvým mučeníkom, pretože vydal to pravé svedectvo a skrze jeho smrť my sme všetci zmierení s Bohom. To znamená, či budeme prenasledovaní alebo nie, veľa sa pre nás nemení, pretože i v jednej, i v druhej situácii sme volaní k jednému, aby sme zostali verní Kristovi. Ja tady mám další otázku a to je velice zajímavá otázka. Potom bych k tomu ještě popřečtu a řeknu jenom krátkou glosu. Páni biskupové, na českém Google jste uvedeni jako samozvaní. Taková církev prý neexistuje, ani denominace. Nemáte žádné zastřešení a černou sutanu prý nosíte jenom pro efekt. Mohli byste tato nařčení okomentovat? Ptá se Josef Žižka z Českých Budějovic. Já jenom upozorním, že všechny nadnárodní webové korporace, ať už je to Facebook, Instagram,
nebo Google, tak mají české vedení. České vedení. A všechny tyto instituce ovládají neziskovky. Především Člověk v tísni. Takže se není co divit, že se tam píší věci a takové to, kdeho nestačí, o všech, kteří se tomuto zlu, tedy i neziskovkám, brání. Tak, prosím, pánové. Tak, dívejte, my jsme byli a jsme teda, jsme členy katolické církve. Byli jsme v normálním semináři katolickém, byli jsme vysvěceni za katolické kněze, byli jsme katolickými mnichy. Ale pro tento stav, který, o kterém mluvíme, jsme vlastně začali bojovat za to, aby ta církev byla obnovena, což přineslo v důsledku to, že církevní hierarchie nás prakticky se postavila proti nás a chtěla nás plně zlikvidovat. My jsme, protože tehdy ještě bylo v církvi, ještě byli někteří biskupové, kteří měli jednotu s Kristem, s pravověrným učením a s námi, tak nám nabídlo, že když je takový stav prakticky všeobecné apostaze, tak oni mohou, a že je to právoplatné, i před Bohem, i před církví, i podle církevních zákonů, nás vysvětlit na biskupy, protože oni už jsou staří, jim je to, už nejsou schopni bojovat, tak nás požádali, abychom my přijali biskupské svěcení a potom bojovali za čistotu víry a obnovu církve. My jsme jako hledali Boží vůli, viděli jsme, co nás čeká, ale jsme to přijali. A jasně jsme se oddělili od tom biskupském svěcení, jsme se jasně oddělili od apostatického Vatikánu, protože nemůžeme mít jednotu s těmi, kteří nejsou ani křesťany, kteří popírají základní podstaty pravdy víry katolické církve nebo vůbec křesťanství. Takže fakt je ten, že my jsme byli katolíci a jsme pravověrnými katolíky, kdežto současná církevní hierarchie na čele s Bergoliem od katolické víry odpadla a už nejsou ani křesťané pro ty hereze, které oni vyznávají. Takže to je takové, možná biskup Timotej to doplní, neumím to tak objektivně ze všech stran povědět, tak doufám, že biskup Timotej teďka to ještě doplní. Len možnost pousilujem se v krátkosti, keď jsme nedávno byli na návštěvě v jedné rodině, tak nám rozprávali o svojom synovi, který byl, si prečítal na Wikipedii informáciu o byzantskom katolickom patriarcháte a byl velmi smutný z toho, co tam bylo písané. Tak 1,5 hodiny zostavoval korekcie do Wikipedie a keď to tam poslal, tak mu to odmietli. Chcem povedať, že v priebehu histórie nášho byzantského katolického patriarchátu alebo ukrajinskej pravovernej grécko-katolíckej cirkvi všetky pravdivé informácie o nás, ktoré sme chceli uviesť na Wikipédii alebo na inšej takej stránke, ktorá sa zaoberá takýmito encyklopédiami, boli odmietnuté. To znamená, svedčí to o veľkom stupni objektivity týchto webových stránok. To, že sme vlastne katolíci, svedčí o tom, že v podstate máme dekrety ako kňazských svetení v konkrétnych diecézach alebo eparchiách, kde sme boli konkrétne svetení. Vladyka Metodej bol niekoľko rokov predstaveným delegatúry svätého Prokopa v Českej republike so sídlom v Prahe na Liliovej 5, nie sa tak znamená. Ano, byl jsem představený bazilánského řádu v Praze. No, dost dlhé období, takže všetci vyšší představení reholi v České republice ho poznají, protože veľakrát stretnutí a takýchto reholných představených bylo. Vedia o tom všetci katolickí biskupy v České republice, že vlastně
o pôsobení biskupa Metodeja na ten čas ešte ako reholného kňaza a predstaveného rehole baziliánov v Českej republike. Takže takéto informácie sú zavádzajúce, sú klamlivé a očierňujúce, pretože každý z nás môže dosvedčiť vlastne, kde bol svetený a kedy bol svetený. Sme riadní členovia katolíckej cirkvi s tým, ale že na dnešný deň došlo k paradoxnej situácii, keď máme dve cirkvi. V akom zmysle? Jedna je tá, ktorá odpadla od Krista a tvrdí o sebe, že je katolícka, ale už katolíckou nie je. A potom je tá druhá, ktorá vlastne zostala katolíckou a vyznáva pravdy katolíckej viery. No a my sme práve v tejto, ktorá zostala verná katolickému učeniu, ktorá nemá nič spoločné s tými zločinmi, ktoré uskutočňuje Vatikán na dnešný deň, Bergoglio alebo ktokoľvek iný. Takže nesmiete sa diviť, že kadejaké veci o nás povypisujú na internete, kade, kde a kde, kde ako chcú. Akože toto sú len tak v skrátke veľmi rýchlo, ako o čom by sa dalo akože veľmi dlho rozprávať, ale aspoň takto. Já bych tomu jenom dodala, že opět v této roli hraje Ministerstvo kultury, které má kompetence k tomu, aby vás uznalo. Ale opět jsou tady ministři třeba za KDU, ČSL, kteří mají jiné instrukce a kteří právě podléhají novému světovému řádu. No, bylo velmi zajímavé, že keď byl proces registrace právě tu v České republice, tak odmítli našu registraci z toho titulu, že jsme takzvaně neznášanliví alebo radikálně vystupujeme proti slobodným murárom, proti homosexualitě, proti okultizmu a proti iným náboženstvám. Takže toto boli dôvody, prečo sme takzvané neboli registrovaní v Českej republike. Je to naprosto absurdní, pretože tento stát uznáva rôzne sekty, nic proti ním nevystupuje, ale vy se mu vážení biskupové a celý byzantský katolický patriarchát prostě nehodíte, tak říkajíc do karet. Já tady mám další SMSku, když dovolíte, tak já ji přečtu. Je to od pana Jiráska z Pardubic. Co říká pan předseda na hysterii okolo koronaviru a jestli, jo, tak počkejte, tak to, já se omlouvám, to je jiná, mě to tady Vladimír dal, ale to je... To už je stará SMSka, takže už to vidím tady. Zdravím vás, nechtějí nás přes koronavir nahnat do karantén, aby jsme se nemohli bránit a vpustit sem imigranty, aby zničili naši křesťanskou Evropu. Pan Jirásek, tak to je ta správná SMSka. Možná si to rozdělíme, že čas povím já, čas biskup Timotej. Jednak my víme, že to je ten architekt nového světového pořádku, mezi nimi její Gate, který prohlásil, že budou epidemie a který mají za úkol, a se tím nestydí to povědět, snížit lidstvo na 1 miliardu. To znamená, že tyto nemoci jsou uměle vyvolané a mají za úkol opravdu, aby vyvraždili lidi. To je jejich cíl. A kromě toho, to má mnoho ještě postranných těch úkolů nebo možností a je pravděpodobné i tady to, co vy říkáte. Tak, já vám k tomu dodám takovou malou kuriozitu z Milána. Si představte, že přirozeně v Taliansku situace je dost vážná a štát na to jistým způsobem zareagoval. Aj keď v žiadnom prípade nezakázal, aby katolická cirkev slúžila vo svojich chrámoch, tak biskup v Miláne vydal vlastne isté to rozhodnutie, na základe ktorého až do zrušenia budú zavreté katolické chrámy a nebudú sa s nich slúžiť sväté omše. Takže tuto vidíte, akým spôsobom dokážu aj cirkevní zrabcovia reagovať na takéto veci, len aby nebolo hlásané Božie slovo, aby ľud v pravý čas, práve keď je epidémia nejaká, aby mohli konať pokánie a skutočne, aby sa mohli zmieriť s Bohom.
Sú známe prípady, keď bola morová epidémia, keď je doslova pápež v Ríme, keď videl túto morovú epidémiu, vyšiel do ulic s procesiou, s Eucharistiou v monštrancii, kajúcou procesiou. A v momente, ako prechádzal kajúcou procesiou Rímom, tak bolo vidieť vlastne také videnie, zjavenie, ako archaniel Michael vlastne vytasený meč stiahol do pošvihám. Vlastne tým prestala morová epidémia v Ríme. A vlastne Boh zasiahoval aj skrze to pokánie ľudí, aj skrze tie modlitby. A tu vidíme taký kuriózny, v úvodzovkách kuriózny prípad práve z Milána, z kresťanského katolického Talianska. A nás ale veľmi pozbudil pán mluvčí Ovčáček, pána prezidenta, ktorý naopak katolická církev jakby se ani nevyjadřuje, nebo spíš podporuje tady tyto světové elity, a pan Ovčáček napsal vlastně citát z Bible a pozbudil vlastně lidi, aby se nebáli, a že vlastně řešení v takovém případě je opravdu volat Bohu, dát pokání a vyznávat své hřích. Vyznat své hříchy, a Bůh uzdravuje a odnímá tady tyto nemoci. Takže to je vlastně i to naše vítězství, že my kromě té přirozené roviny máme i nadpřirozenou, protože Ježíš žije, on je, a on je pán, a tak jak uzdravil toho kardinála 89 letého v Číně z toho koronavirusu, tak uzdraví každého, kdo se bude k němu jako obracet a volat a prosit toto uzdravení. Takže člověk se nemusí bát tady, nemusí být fatalista. My máme vítězství nad tady nad světem a nad tímto zlem v Ježíši. Máme vítězství i duchovní, a dokonce i toto fyzické. Pokud mi dovolíte, jen v krátkosti pár veršov zacitujem na povzbudení. Je to z 91. žalmu. Kto pod ochranou najvyššieho prebýva, v tvôni všemohúceho sa zdržiava. Povie pánovi, ty si moje útočište, pevnosť moja, v tebe mám dôveru, Bože môj. Svojimi krídlami ťa zacloní a uchýliš sa pod jeho perute. Jeho pravda je štítom a pancierom. Nebudeš sa báť nočnej hrôzy, ani šípu letiaceho vodne, ani moru, čo sa tmou zakráda, ani nákazy, čo pustoší na poludnie. A v týchto slovách je ukrytá nádej každého, kto verí v Boha, každého, kto vyznáva, že Ježíš je Kristom, Božím synom a spasiteľom. Takže ďakujem. A mám tady další SMS-ku od pani Ivy z Moravy. Moc vás všechny zdravím a přeji Boží požehnání vaší práci, páni biskupové. Co říkáte pochodům na Slovensku proti podpisu Istanbulské úmluvy? Proč se něco takového neorganizuje u nás a kněží nic pro to nedělají? Jste výborní, paní Iva z Moravy. Takže prosím, pánové. Tak vďaka Bohu, že na Slovensku sa zdvihla istá taká vlna a vlastne aj vďaka jednému kňazovi rímskokatolickému Kufovi vlastne boli organizované tie rôzne manifestácie, ktoré boli tak viacej viditeľné, ako ktoré viacej tak známe, ktoré zdvihli vlastne tú vlnu rímskokatolíkov, a skrze práve aj ich odhodlanie potom vláda musela pristúpiť k tomu, že už tretíkrát odmietla Istanbulskú zmluvu. No, chcem poukázať na niečo oveľa silnejšie, že vlastne na Slovensku je hrstka skutočne našich veriacich, ktorí už veľmi dlho, a to rokami, organizujú tieto manifestácie s takým silným názvom, že obroda rodiny, vzkriesenie národa, a kde sa už rokami vlastne bojuje proti juvenálnej justícii a genderovej ideológii. My tu na Morave ako za seba vlastne 4-krát do roka máme takéto manifestácie. Je nás málo a priznám sa, človek by chcel o mnoho viacej. No aspoň to málo, čo môžeme urobiť, robíme. Chcem poďakovať nesmierne jednej žene práve tu na, v Morave, na Morave,
A to je paní Schneiderová, ktorá má svoju organizáciu a ktorá organizuje rôzne takéto akcie vlastne práve proti Istanbulskej zmluve, ktorá vystupuje aj v rádiu, bola teraz nedávno v Senáte a mali tam rokovania, kde veľmi jasne a otvorene vystupovali proti Istanbulskej zmluve. Takže dejú sa tieto veci aj tu a je už aj mnoho, by som povedal, pracovníkov oblasti sociológie, práva i politikov, ktorí sa už jasne vyjadrili práve proti Istanbulskej zmluve. Aj teraz boli práve nedávno tieto rokovania veľmi vyhranené a jasne sa tam postavili proti podpísaniu, alebo tak, proti ratifikácii Istanbulskej zmluvy. Je to tak, ono na tom Slovensku je to paradox, že za vlády paní prezidentové Čaputové už slovenský parlament, ten minulý, celkem třikrát odmítl ratifikovat Istanbulskou úmluvu a paní prezidentová Čaputová toto odmítnutí nechtěla podepsat. To znamená, že by Slovensko odmítlo oficiálně Istanbulskou úmluvu přijmout a naplňovat. Já jsem zvědavý osobně, jak se k tomu postaví nová vláda a nový parlament, protože jsem stoprocentně přesvědčen, že paní prezidentová Čaputová tam opět tuto otázku ratifikace Istanbulské úmluvy předloží, anebo někdo z jejich úředníků, to je jedno. Je to přesně podle stylu, jak se to někde děje a nemá to s demokracií nic společného, že když se něco odmítne, co chce elita, aby bylo přijato, tak se to bude dávat tak dlouho, až se jej podaří buď uplatit nebo jakýmkoliv způsobem zastrašit, až to bude přijato nakonec tak, jak chce elita. Konec konců takhle to dopadlo při hlasování o Lisabonské smlouvě v Irsku. Tam se nejdřív to odmítli a tehdy ještě ta Evropská unie aspoň jakž tak si hrála na demokracii, takže tam muselo být nacpáno spoustu peněz, spoustu lidí uplaceno, hlasovalo se, až se odhlasovalo Lisabonská smlouva, tak jak si to ta evropská elita přála. A já se obávám, že na tom Slovensku to bude taky. Máte k tomu něco, pánové? Kdo mi dovolí, biskup Metodej, keď se jedná o Slovensko, ale prirodzene on doplní. Poprvé, pani Čaputová nemá úctu ani voči slovenskému národu, ani voči slovenskej vláde, ani voči slovenskej ústave, ani voči slovenskému právu. Nemá vôbec úctu vonkoncom žiadnu voči Božiemu zákonu, ktorý nielenže ignoruje, ale ho priam nenávidí, pretože ona koná v úplnom protiklade. Ona je tá, ktorá túži potom, aby došlo k zmene ústavy Slovenskej republiky, aby stade bolo vyhodené práve ten dôležitý bod, kde sa jasne hovorí, že rodina to je vlastne, alebo manželstvo, to je vzťah medzi mužom a ženou. A vlastne ona sa zasadila aj za to, aj zasadzuje za to, aby vlastne na Slovensku boli prijaté homosexuálne páry a tak ďalej. Z toho všetkého vyplývajúce je tá homosexuálna agenda. Nebudem sa rozširovať. Že tu vidie, že ona pôsobí na Slovensko presne tak, ako v starom zákone pôsobila Jezábel. Odporúčil by som jej, aby si prečítala z knihy Zjavenia, čo je tam napísané o Jezábel. Boh sám ju vyzýva k pokániu z toho, čo robí. Pretože sa vzbúrila proti Bohu a dáva to jasne najavo. Ako sám ju tiež vyzývam k pokániu, aby sa zmierala s Bohom, aby si ctila slovenský národ, slovenskú ústavu a prirodzene, aby si začala ctiť aj Boží zákon. Keď už je ochotná sa s prepáčením vytrčať na rôznych cirkevných slávnostiach a púťach, ktoré sa na Slovensku organizujú. Pán biskup Petodej? Tak, to se už pěkně nedá povědět. Hleda to, že je třeba, aby si každý člověk, a tím více paní prezidentka uvědomila, že
za chvilku bude stát před Božím soudem. A tam nepomůže ani světová elita, ani Soros, ani ďábel, ani démoni, ani nikdo. Tam prostě bude spravedlivě odsouzen každý za svoje zlé skutky. A ona opravdu je takovým tělesněním té Jezábel, kdy chce, rozumíte, tak kde se bere v těch lidech taková zloba, když ona je tež matkou dětí. Ona chce prosadit zákony, které budou krásné. Děti rodičů milujícím, které budou mrzačit prostě ty děti tou gendernou ideologií, to jsou takové zločiny, že já teda bych se neváhal za to dát i trest smrti, protože to ani fašistické ty zrůdnosti, nebo komunistické se vůbec nerovnají tomu, co